Jo, počkej, už jdu. Takže, zdraví lidi, já vás dneska vítám, další hra, a dneska musíme držet přeci jenom s trendem, takže máme tu 1000 stupňů knife proti nějakým věcem, který najdu ve svém pokoji, takže dnes se podíváme a zahrajeme tento kuchyňský kamenný nůž, takže jdeme na to. Doufám, že to bude v pohodě. Takže jsme zpět, vzal jsem si z kuchyně jinačí nůž, tenhle by měl být pevnější, možná by to měl už vydržet, takže jdeme na to. Takže jsem znovu zpět, mám tu nejsilnější nůž v naší kuchyni, jo, můžete si koupit za 9,90 a jdeme na to, myslím, že se do toho můžeme vrhnout. No tak jsme zpět po tom, co jsme si navařili náš nůž a teď se vrátíme k krájení věcí. Jo jo, takže vezmeme tímto sponžem, který byl vytáhnut z moře. Takže. Post to nehoří. A, prostě. Další věc, co tu máme, je krystal. Krystal se objevuje v jeskyních a už to nebudu zdržovat, jdeme na to. Wow, já jsem úplně popálil. Oh. Další věc, to máme také Fabric of Reality, neboli reality blok, který svítí ve tmě a vlastně kontroluje naši realitu. Dobře, to se nepovedlo. A další věc, co tu máme, tak je diamantový blok, který je jediná nejzásadnější věc, co jsem našel ve pokoji, tak se toho začnu kutat. A dělají rozbije se. Jdu na to. Potřebujeme nějakou víc destruční sílu.